Dovolte mi, abych vás přenesla do světa kamer a akce, do světa, kterým kraluje jedno jméno – Hollywood. Chtěla byste být hollywoodská hvězda? No určitě ne, já jsem stará bába, prosím vás. Sešli jsme se tady v kulturním domě, v Hollywood Hills v Los Angeles, abychom byli svědky slavnostní události, a totiž předávání cen Akademie za roky 2016 až 2024. Nominovanými ve všech kategoriích je překvapivě celá třída 8. O Gymnázia Josefa Jungmana v Litoměřicích. Za sebe se nikdy nestyděli a užívat si to. Ať se ukážou jako ty hollywoodské hvězdy a tím to všechno vyjde. Já vám všem přeju krásně strávený dnešní večer. Party může začít. Je to úžasný a doufám, že budu v tom videu někde úplně, aby mě všichni viděli. Ale taky bych nezapomněla i na ohleduplnost a mít určitý cíl, ale zase nejít bez hlavě za ním. Dal byste nějakou radu maturantům do života? Taky ne, sám si nevím, co s ním. A všem vám přejeme, hlavně vám, naši spolužáci, abychom si dnešní večer všichni užili a ještě dlouho na něj vzpomínali. A teď za celou třídu krásný večer vám přeje Oktáva! Tvoje pocity právě teď! Je to výborný, možná to užíváme, jo! A jak hodnotíš ten řízek? Ty jo, nejlepší, takovej kuřecí. No, I don't care. Chtěla byste být hollywoodská hvězda? A nebo jo? Nebo ne? Asi bych nechtěla být hollywoodská hvězda, protože by mi vadilo, že nemám soukromí. Ale paparazzi fotky bych hodně chtěla. What? What the fuck? Chtěl byste být hollywoodská hvězda? Ne, asi ne. Protože jsem česká hvězda. Šli za svým cílem a nevzdávali se, protože já mám sama na zrcadle never give up. Nikdy se nevzdávají.